Dobrý večer, milí tifáci. Vítejte u další lekce německého jazyka. Alles Gute. Již dlouho jsme se, milí tifáci, nespařili. Promiňte, nespatřili. A proto honem do práce. V dnešní lekci se budeme zabývat medicínou. Říká se, že v dnešní medicíně vám lékaři vidí až do žaludku. Ano, a my se do něj dnes podíváme se známým tyrolským profesorem a chirurgem. Doktorem Ernstem Bösem. Ale napřed si prosvištíme některá slovička. Opakujte si s námi. Ernst. Vážný. Ernst. Vážný. Böse. Zlý, bolavý, schátralý. Böse. Zlý, bolavý, schátralý. Operation saubere Händen. Operace čisté ruce. Operation saubere Händen. Operace čisté ruce. Der Peichel. Peichel. Der Peichel. Peichel. Unerwartene Komplikationen. Nečekané komplikace. Unerwartene Komplikationen. Nečekané komplikace. Gute Nachricht, schlechte Nachricht. Dobrá zpráva, špatná zpráva. Gute Nachricht, schlechte Nachricht. Dobrá zpráva, špatná zpráva. Filzhausschuhe anziehen. Natáhnout bačkory. Filzhausschuhe anziehen. Natáhnout bačkory. A nyní si řekneme celé věty. Než začneme operaci, musíme mít čisté ruce. Operation saubere Händen. To znamená, má-li u sebe pacient víc jak 10 milionů,